vyrážíme na mangrovek oceánu. Kořeny, které rostou nahoru, jsou vlastně zvyklí růst ve slané vodě, jako jedna z mála rostlin. Třeba dokáže lámat vlny, dokáže ochránit pobřeží i před velkýma vlnama až tsunami. Tak tohleto jsou mangrovníky. Rostliny, které jako jedny z mála zvládají slaný prostředí mořské vody. Je tady spousta zajímavých živočichů, jako jsou třeba krabe houslisti, a v mangrovech taky dospívá spousta mořských ryb. Akorát teď je odliv, takže tady není žádná voda. Protože mangrovníky rostou na slané vodě, tak vylučují přebytečnou sůl, který je tady všude okolo spousta listama. A fakt jsou slaný. Ve všech těchto dírách tady žijou krabi houslisti. Akorát jsou zalezlí, protože jsem fantastický mangrovový les, který má obrovskou výhodu pro pobřeží. Okolo nás křičí papoušci, takový malý zelený. Akorát nejsou vidět v těch věcích. Rostou tady třeba kaktusy stromový, epifytický. Takováhle krajina je velice náchylná, ohrožená a je potřeba ji chránit, protože ona zase naopak chrání pobřeží a dává život spoustě života, což ní blbě. Opravdu tady žijou kraby, tak tady je zbyteček z nějakého obyvatele tady díry. Poměrně velká noha. Tady na listech je vidět krystalky soli, který rostlina vylučuje. A taky tady poměrně zajímavě kvetou. Společný focení v mangrovníkových kořenech. Ale hrozně fučí vítr, ještě jsem nevzal dron. Tady jsem uprostřed kořenů mangrovníku, které je poměrně jako veliký. Silný kořeny, dokonce to unese i mě, když tam něj stoupnu. A je to neuvěřitelný. Jinak cesta přes mangrovový kořeny je poněkud náročnější, ale co bychom neudělali, že jo? Mangrovový kořeny rostou nahoru oproti všem normálním kořenům. Mangrovníky takhle spouštějí dolů kořeny z větví, což vlastně možná spíše větev než kořen, nicméně jsou to vzdušní kořeny. No a když se dostanou dolů, prorostou, tak pak začnou v bahně vypouštět ty kořeny, které vedou nahoru, aby mohly zase čerpat vzduch. Přicházíme k pobřeží, kde se mangrovy dostávají na pobřeží.
Máme už zkušenost s vyprošťováním auta. A dokonce i lidi. Úplně lehce se tady nepohybuje, při každém kroku tady cáká všude voda a kolegové už tady zapadli po kolena, takže asi dál nejdu. Hrozně tady v nárazek fouká vítr a úplně se mi nechce do bahna, protože mám jako jeden z mála normální boty a ne holinky. Ale to asi vůbec nevadí, tak snad mě tady nenechají.